Luxusní bydlení, široké ulice, centrum města, přitom naprostý klid. Vítejte, tohle je Bubeneč, čtvrť, kde najdete ty vůbec nejdražší vily v Praze. A tohle jste o nich zaručeně nevěděli. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomhle videu vás vezmu do komorní vilové čtvrti pražského Bubenče. A nenechte se zmást, přestože se vlastně jedná jen o pár ulic umístěných mezi Stromovkou, vlakovou tratí a Ruštou ulicí, tak právě tady najdete ty nejhonosnější a pravděpodobně nejdražší vily v celé Praze. Tomu napomáhá i fakt, že si místo zachovalo svoji atmosféru z přelomu 19. a 20. století, kdy tato prestižní čtvrť vznikala. Vydejte se sem na procházku a chvílemi budete mít pocit, že jste se vrátili v čase. Široké ulice limované stromořadím, jeden dům krásnější než druhý. A aby ne, své domy si tu stavila smetánka tehdejší doby. Ať už šlo o průmyslníky nebo umělce, místní osazenstvo se za ta léta moc neproměnilo. I dnes tu mají vily ty nejbohatší lidé naší země. To ale předbíhám, dostaneme se k tomu. Protože krásných vil na ukázání je tu opravdu mnoho, jen do jednoho videa bychom je dát nezvládli. Proto jsme vybrali zatím jen několik těch nejlepších historických kousků, ke kterým přidáme, kde aktuálně bydlí čeští miliardáři. Tím prvním kouskem je Peleova vila, kterou na místo původně hruškového sadu nechal postavit majitel libeňského pivovaru pan Karel Knobloch. Celé území této dnes luxusní čtvrti bylo původně zemědělským okrajem Prahy. Vila po čase změnila majitele a s tím také svoje jméno. Dům obýval francouzský generál Maurice Pelé, tou dobou náčelník hlavního štábu československé branné moci. Dnes tento úžasný dům patří městu, díky čemuž se sem můžete jít podívat. Po 23 let tady sídlila mateřská školka. Dnes se tady konají pravidelně výstavy významných českých umělců. Aktuálně se můžete přijít podívat na výstavu zaměřenou na Ondřeje Sekuru, tvůrce Ferdy Mravence. A pokud by vám tohle místo skutečně hodně padlo do oka, tak se to dá pronajmout i jako místo, kde uspořádat svůj svatební obřad. Slavnostní to tady rozhodně je. My jsme se přesunuli jen o pár metrů a čeká tady na nás další úchvatná vila. Jeden z nejvýznamnějších českých sochařů vůbec, Stanislav Sucharda, jehož památník Františka Palackého v Praze nemůžete minout, si tady nechal postavit svoji vilu spojenou s ateliérem. Na fasádu si nechal namalovat mnicha Božeděcha, který patřil k historicky prvním doloženým sochařům na našem území. Všimněte si, že v rukou drží vlastnoručně vyřezaný kříž. Tento kříž měl podle pověsti sám donést do Říma a podle této pověsti také úkol splnil. Suchardovi ale dům jeho potřeby nesplnil. Když dostal zakázku na již zmíněný pomník Františka Palackého, neměl tady pro toto monumentální dílo dostatek prostoru. Rozhodl se proto koupit parcelu o pár domů vedle a požádal svého kamaráda, architekta Jana Kotěru, aby mu navrhl dům nový, rozdělený na dva téměř samostatné objekty propojené chodbou. Jedna část sloužila na bydlení a pak ta druhá jako ateliér. A vzniklo toto majestátní dílo. Dnes obě Suchardovy vily patří dědicům legendárního sochaře. Ani nemusíme chodit o moc dále a narazíme na další unikátní vilu jednoho z nejvýznamnějších českých malířů, Alfonse Muchy. V přízemí vily bydlel se svojí rodinou, ve vyšších patrech měl potom rozsáhlý ateliér. Domu si Mucha bohužel moc neužil, sotva 11 let. V létě roku 1939 bohužel zemřel po výslechu gestapa a do domu se nastěhoval důstojník Wehrmachtu. Ten však podle Muchových potomků nakonec sehrál v celé situaci dobrou roli. V domě nechal bydlet manželku Muchy, Marii Chytilovou, kterou uchránil i před odvozem do koncentračního tábora. Zachránil také sbírku Muchova díla, která byla ve vile umístěna. Dnes vila patří českému miliardáři Pavlu Hubáčkovi, který je majitelem banky Creditas a také legendárního karlovarského hotelu Grand Hotel Pub. Koupili ji v roce 2015 za 55 milionů korun a dnes ji kompletně přestavuje.
Hned naproti se nachází nejdražší vila, která se kdy v České republice prodávala. A přestože se to možná na první pohled nezdá, jedná se o novostavbu. Původně tady totiž na tomto místě stála funkcionalistická vila malíře Karla Svolinského. Současná majitelka měla ale s místem úplně jiné plány. Během jediného víkendu byla vila kompletně zbourána, aniž by k tomu měla jakékoliv povolení. Tím sice riskovala pokutu až 2 miliony korun. To jí ale těžkou hlavu nedělalo. Pro Julii Romaněnko, manželku bývalého zástupce Lukoilu, to jsou jenom drobné. A tak na tomto místě mohl vzniknout její luxusní sen. Dům má celkem 5 podlaží a je vybaven nekonečným přepichem. Na jeho obyvatele tady čeká všudy přítomný mramor, prvotřídní francouzský křišťál a podlahy v halách vykládané polodrahokamy. Nábytek a zařízení celého domu má na svědomí Clive Christian, britský interiérový designér a autor nejdražšího parfému na celém světě. Tak co, líbí se vám? Tento dům může být váš, je na prodej a stojí 500 miliardy. Poslední vila, na kterou se dnes společně podíváme, spojuje několik zajímavých příběhů. Původně si ji nechal postavit jeden z nejbohatších lidí tehdejší doby, pan Lumír Kapsa, spolumajitel stavební firmy Kapsa a Miller. Možná teď tušíte, kam mířím. Ano, jeho společník byl František Miller. Jeho vilu ve Střešovicích možná již znáte. Pro veřejnost tam město pořádá komentované prohlídky a pokud jste tam ještě nebyli, mohu jen doporučit, stojí to za to. My se ale vraťme zpátky do Bubenče. Stejně jako jeho společník, i pan Kapsa se rozhodl využít služeb architektů Adolfa Loose a Karla Lhoty na design interiérů. Bohužel moc se z něho nedochovalo. Vila prošla v nedávné době rozsáhlou rekonstrukcí, poté co ji v roce 2014 koupil za 145 milionů korun jeden z nejbohatších Čechů a majitel fotbalové Sparty Daniel Křetínský. Možná kvůli tomu, že zahrada vily sousedí se stadionem. Na zápasy to bude mít jen co by míčem dohodil. Tím je pro dnešek naše putování po nejdražších vilách v Praze u konce. Zajímalo by mě, jestli byste si přáli tady bydlet, nebo spíše dáváte přednost jiným lokalitám, kde bydlíme my, normální smrtelníci. A chtěli byste doplnit něco, co tu nezaznělo? Napište mi to pod video, jsem zvědavý na vaše odpovědi. Já si asi bydlení v takových lokalitách nebudu moc nikdy dovolit. To ale nevadí. Na Letné, kde bydlím, jsem spokojený. Mojí zahradou je celá stromovka a na Spartu, na fotbal, to mám taky kousek. Pokud rádi objevujete zajímavá místa v Praze a chtěli byste vidět, jak se žije v jiné nejdražší čtvrti kousek odsud, v Ořechovce, podívejte se na našeho průvodce, který jsme tam natočili. Dozvíte se mimo jiné, jak vznikla tato drahá vilová čtvrť v Praze, odkud pochází její název a kdo z významných českých osobností tam bydlel. Odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.